Zdravím a vítám vás všechny u Age of Empires 2, kde se mrkneme na bitvičku, hru, zápas na nomádu, nebudu to takhle nějak ukecávat. Máme tu 3v3 a poměrně docela zajímavě rozmístěný vlastně hráče. Je tady Venom oranžový Teuton, který je teda jako vždy opět s námi. Vedle něho je, nebo spíš nad ním, kapitán Flafík za Franky. Takže dvě poměrně silný, dalo by se říct, kavcivky. S tím, že Teuton samozřejmě má i docela dobrou pěchotu i ten síč. Takže jako hodně docela šikovná civka. Nevím, jak si vede statisticky na nomádu, ale myslím si, že Teutonem se nic moc neskazí. Frankové jsou zase taková ta těžkopádná jistota, taky se dají docela zahrát. A pak teda, abych dokončil náš tým, tak jsem tu já za Vietnam. Tak jsem si, že bych zkusil nakonec ty, uvidíme pozice týsek, lučišníci i nejsou úplně jakoby špatný, imp skirmové mají docela pěknou kompozici armády, co se týče jakoby jednotek těch možností. Takže proč ne, ti nejsou špatní. Pak tu máme teda zeleného, co je Saracén. Taky docela často vidím Saracény i na těch nomádech. Ono se není čemu asi divit, protože díky, když postavíte market, můžete využít toho jejich bonusu, snadno si ty surky nakoupíte a ten fast castle je o to snaží. Pak je tu teda modrý peršan, Emma. A jak jinak Terkisový ETF za Španěla. A podívejte se, jak jsme u sebe blízko, víme o sobě a teď to bude docela závod s časem, bych si dovolil tvrdit. Doky tak nějak máme všichni, dokonce i kapitán Fluffy, ten se toho konečně nebál. A jde se do toho. Všichni máme doky. Tyjo, to se jen tak nevidí. Mají tři doky vedle sebe. Slušný. Tak pokud všichni pojedou vodu, tak to bude pěkně nepříjemný. Zase na druhou stranu budou muset ty asi další svoje doky stavět trochu opodál nebo jinam. Aby si nezabírali moc místa navzájem. Nějaký prasátka tu každý máme. Fluffy si bere. Jenom taky. Jo, všichni se tak nějak snaží. Zelený napřed bere ty kozorohy. Ejbek se, kamzíky, že jo? Já jsem taky nějakýho prasáka sehnal. Tam ještě jedno, který jsem si asi měl vzít. Co nejdřív. Možná se toho nebavím, jestli ho budu brát, nebo asi to možná nestihnu. Necháme se překvapit. Hill timey na naší straně jsou celkem hezký. Není to nic hroznýho, ani na druhé straně. Na nomádu, myslím si, že ten idle vždycky nějaký bude. Já to asi popošoupnu, ty dárky asi. Nestihl jsem si to prasátko. Čornout. Z nějakého důvodu ten Španěl tady zastavuje ten kámen. Což se divím, možná, kdyby to chtěl jako si to volnou pro sebe, bych to chápal asi víc. Kdyby si tu udělal volu a těžby tu kámen. Těžko takhle očekávat něco, ale asi ček spíš to chtěl prostě sebrat mě, abych já tam třeba nešel. Je to možné. Zelený už si staví outposty různě, což asi není úplně špatný nápad, možná se tady nějakým outpost rašem dá proskautit ta mapa. Jenom pěkně to tady sbírá. Flafík přechází hlavně na dřevo. Lodičky neděláme, škoda. To je možná velká škoda. Stojí nám tu vesničánek. Tady máme ještě nějakého čubníka.
Já to možná tím, že my nemáme asi tolik proskautěno, si říkám, no, jo. Nemáme tolik proskautěno. Trošku nám mázne scouting. Což ne, že bych já byl něco extra, že jo, taky tu mám nějaký mezírky, ale něco přece jenom dokážeme vždycky sehnat, nějaký ty jídla. Venom docela pěkně rybaří. Furt jakoby zkoumám, co by se tu dalo najít, a bude to za vidly? Bude to za vidly. Španěl teda vidly minus. Kámen je teda volnutej, možná jsem se nevšiml tohodle, že tam byla přece jen ta kostička dostupná, ale stejně je to takový zvláštní. Člověk by očekával, že tohle jakoby stér bude chtít zabrat pro sebe. Ale vím, co se pamatuju, tak byl ten Tyrkicovej celkem filut a ne, že ne. Loďky teda jedou tak nějak všichni. Laffy si teda vzpomněl. Nebo možná neměl. Neměl možná ten. No ten vůd, jo, ty prtínka na loďku. Jo, já už běžím od přístavu rovnou. Tím, že je vedle mě oponent, tak jsem si řekl, že ne, já prostě musím mu nějak zamezit ten fast castle do konku. Konkvistadory tady nechceme, chci s tomu vyvarovat, pokud to bude možný. A já tak jsem k tomu i přistoupil k týře. Stavím baraxu a v podstatě to začnu hrát jako open mapu. S tím, že jsem připravený mu tady začít trochu zatápět. Proto jdu brzy tu dobu. Jenom šel taky poměrně brzy. Kovárna asi postupně pojede, bych řekl, nějakou kle. Nevím si vodu, další přístav nedělal. Tady taky běží vidle. Asi s tím, asi měl stejný nápad jako já, jenom bych řekl. Jede malinko vodu z jednoho přístavu teda. Já jsem tu vodu vůbec jakoby nehrál, nejel právě kvůli možnosti udělat upgradey a soustředit se na ten land. Možná jsem mohl třeba pár fishí, ale abych měl aspoň těch 6, to myslím takovej standard, co se dělává. Rozjíždím farmy. Chlapci ještě ne. Zelený, ten už ve Sloveně masí ty farmy, pravda, že oni se to tady tak nějak pospolu všechno vylovějí. Ale má přece těch 6 pomyslných známých lodiček. Ten, kdo by postavil dok tady, by asi měl docela hezký fishboomek, ale musel by lovit ty shorefishe těma loďkama, jinak nevím, co by vymyslel. Já už obtěžu právě Tyrkisovýho scoutama a možná si říkám, no ne, to je moc velký risk, že bych mohl zkusit projet pod tím tisíčkem, ale pochybuju, že by si toho nevšiml, že nesleduje svoje vlastní tisíčko, když je to ta jediná věc, kterou by měl sledovat. Přesunul se na jiný nerostný suroviny, na kámen a zlato semka nahoru. To je poměrně chytrý právě, proto jsem zmiňoval, že je to docela filuta. Já jsem si myslel, jak se tady pomůžu, že mu tohle co zamezím, ale bohužel, bohužel pro mne. Vždycky to tady kreje, voluje to, abych neprošel, drží se mě prostě zkrátka. Teď by se mi ten přístav tady možná hodil, bych se tu vylodil a obtěžovalo ze všech stran, ale já jsem se rozhodl jít do věží. Opět, myslel jsem si, že si pomůžu a tahle ta věžka, tu bych si skritizoval, tu tady hážu, v podstatě nedělá nic ta věžka. Kdyby byla aspoň třeba tady na tom brůžku, abych mu právě zamezoval těžbu toho dřeva na té jedné straně, ne, prostě nějakého důvodu jsem jí šoupl semka. Spíš jsem trochu spanikařil přitom, bych řekl, špatná věž, prostě špatná investice momentálně. Fišky nám zatím, ale je, plujou, zatím to frčí. Tyrkisovi začíná dělat ohnivé lodě. Jinak ostatní, modrý má jednu,
ohnívku. Jinak jenom tak nějak jsem tam zloběj. Modrý udělal scouta, takže to znamená, že má stáj. Jo, odstřelil tu tisíčku, aspoň na to tisíčko teda ta věž odstřelí. Já jsem tu rozbil ty palisády, možná i ten domek, asi no palisády, abych se dostal k tomu kameni. Když ne, že bych o tom kameni neviděl do vespod, na to jsem se měl asi rovnou zaměřit. Byl taky Castle Age, ale problém je, že už paněl nějakou chvíli do castlu běží a to bude velký maler, těží hodně, hodně těžce kámen. Což znamená co jiného castle a konkvistadoři, jak jinak. Jak to vypadá na druhé straně, a je jeden nepříjemný knight, ale tenhle ten hrad by měl se mít nahoru. Ty vesničani by to měli snad zvládnout. Druhý knight už je docela problém, je tam míra. Velká škoda, ale Fluffy přichází se spírem. Ten hrad půjde určitě nahoru, navíc teutoni jsou v tomhletom ve výhodě, díky tomu, že mají Marderholy. A bude střílet úplně v pohodě na ty knighty, když budou pod hradem. Na mý straně se to za chvilku asi zvrtne, ale aspoň těma scoutama jsem si pomohl, byla tu šance, ale Tyrkisov je celkem zkušený a pěkně to tady všechno zazděl, schoval. Odřízl mě prostě od svého eka a jel si dělat eko dozadu, což udělal zcela správně. Tady u kluků je to zatím takový, že samozřejmě ohrožuje jenom pěkně tisíčko, zatímco zbytek eka je teda tak nějak odkryt. Vodu jsme pustili úplně, tam jsme neměli šanci cokoliv udělat. Snažím se mu ten hrad denajnout, nebo těma scoutama aspoň nějak zazlobit. Běžím s těma vidlema do té věže, ale jak tu nemám ty scouty, jak si říkám, to nemá smysl. A Španělé ten hrad staví strašně rychle, celkově mají rychlejší stavitele. Takže bohužel konkvistadoři budou, nevyhnu se tomu. A je čas teda jednat. Já jsem double stable, že bych chtěl double knighty. Právě kvůli tomu zamezení dropů. Myslel jsem si, že budu dřív Castle Age, ale ty fiše je prostě strašně podpořili. A farmama jsem to nedohnal. Zatím teda u kluku je pěkný tlak. Fluffy se snaží přispět nějakýma kopíma, protože zatím jsme viděli vlastně jenom od modrého ty knighty. Zelený jede galejky a pouze jenom vesničany, nějak se moc nezabuje do toho dění. Je to tady, Tyrkisový má konkvistadory a to jsou pro mě vlastně krušné chvíle pomalu. Dokonce jede konkvistadory se siegem, to jsem sám taky párkrát dělal a zkoušel. Je to poměrně silný, takže proč ne, díky bohu, že konkvistadoři nemají takovou trefu, když on střílel vlastně do těch stablů. Teď mě to pár vidí, bohužel stát bude. Jak jsem viděl ty konkvistadory, já už jsem tu renčku měl mít dávno, renčku teda. Buď renčku, ale ano, renčku, anebo stavím monasterku. Což při těch počtech ještě je prostě proveditelný fight. Ale rozhodl jsem se jít na tisíčka a jet ekonomiku do zádu. Pořádně si tady poobsazovat ty surky pískama a prostě se to zatím nějakým způsobem pokrýt. Venom pěkně tlačí, hezky se sniežem pod hradem, ještě by to teda chtělo nějaký ty spíry, což má. Pravděpodobně brzy přijde nějaký pikeman upgrade. Ale jo, zatím to není špatný. Jediný, co je prostě teď pro nás bída, je to, že nepřítel má vodu a má poměrně stabilní ekonomiku, co se vodního přísunu jídla týče. Dokonce se dělají už i ty upgrady na ty šipky, no. Je to pro nás taky špatný, já jsem tam pro idlu, protože stále nemám toho monka, abych třeba jednoho konkvistadora skonvertoval. Na ty rytíře jsem se nevykaštal, nějaký jsem se ještě udělal, nevím, vím o tom CG, takže můžeme předpokládat nějaký beranidla, mangonely a tak. U kluku je zatím teda taky pořád nějaký přece jenom boj. Tlačí se, všude bojujeme, Fluffy kuše do těch knightů, což je super.
Můžete objíždět a pomalu prudit nepřítele. Možná jsme taky měli už tu chvíli trošku víc jet do ekonomiky. Protože to tak nějak na mrtvým bodu. Tady ten nějaký boj bude. Tak Fluffy, jo, Fluffy to dělá správně, přidává postupně tisíčka. A mi se teda podařila konečně nějaká první konverze. Víte, mám nepřátelského konkvistadora. A celkově, jak u mě, tak Venoma, je to celkem v pohodě, docela úplně klidný boj. Ajajajajajajaj. Dobrý, tak aspoň to jedno mango, to se ještě přežídá. Bál jsem se, aby to netrfilo těch mangonelů víc, aby se nějak blbě nestočili, znám to dobře. Člověk si klikne a oni tam začnou dělat takovýho štrudlíka, to je nepříjemný. Ze strany zeleného přišel taky teda ten hrad a přichází mamluci, což je teda odpověď vlastně na toho Franka. Celá úplně objektivně dobře. Já se neustále bráním teda mnichama a s tím, co prostě mám zrovna po ruce. A jedu se ekonomiku. Vidím, že na to docela mám. Akorát stejně, no. Idluju tím, že jsem prostě pod tím tlakem, nestíhám to. Tak nějaký ten idle time mi vždycky skáče. Fluffy přispívá vlastním hradem. Celkově, když vidím tuhle tu situaci, která nastala, říkám si, že jediná tady možná odpověď je možná dělat ještě jedno tisko navíc a štrádovat si to do impu, protože teď už rozhodne jenom vlastně tu hru ten, kdo bude v impu. Na mé straně zase přichází nějaký konverze, ten Španěl, to je prostě věc, co já nemám strašně rád. A když proti mě hrajou Španělé, tak se mi to děje furt, nebo nemusí být Španěl, ale na tom nomádu je to častý, že prostě lidi jdou od hradu k hradu, k hradu, k hradu, k hradu, k hradu a prostě vás tlačí hradama před sebou, je to strašný. Proto se rozhodnu tady na kopci udělat vlastní hrad, opět nějaká úspěšná konverze, za co jsem byl teda opravdu moc rád. Přístav je nečinný, nehodlám za nic dělat, když jsem možná mohl jen tak udělat nějakou fajru, kdyby to šlo. Opět další hrad od zeleného. Samozřejmě, že udělá větší produkci mamluků, jenom lépe pro něho. Od Venoma teda stále fight hradem. Proč ne? Další dvě tisíčka, jedeme do té ekonomiky tedy, ale problémem je právě ten modrý hráč. Podívejte se, má 45 lidí, nějaký docela slušný idle time, ale ten imp, ten tam bude strašně rozhodovat, protože nikdo nemá žádnou velkou armádu, všichni máme spíš právě drobnější armády, ale ty technologie a ty hrady budou potom rozhodovat. Jo, v tuto situaci, co akoby on ten Španěl má, co vidí s nějakým rampušem, myslím si, že nemůže úplně uspět. To by těch konkvistadorů musel mít o hodně víc, než jenom takhle pár, aby mu to prošlo. Ale celá hezky jako kluci tlačí, bohužel jsme měli asi udělat to samý, co právě tady modrý hráč. Jenže tomu se to dělá o mnohem snáš, protože podívejte, jaký má velký boost ohledně jídla. Takže on si může v klidu jet nějaký dřevo, hodně těžit zlato. Já koukám, že tady je vlastně ten kámen úrazu, na co my jsme tak nějak v podstatě padli. A je to právě tohleto. Ta voda, no. Voda jim to opravdu vyhrála, protože oni mají strašně fišek. Ostatní vesničany dávají prostě jenom na zbylý suroviny. A technologie jim prostě přejou. Jedou trebušet teda chemii a už to začíná. Tohle byl docela jako statečný hrát, ale co já mám? Já mám tady partu měchů, která to nemá šanci zastavit. Snažím se teda to tak nějak mikrovat ty monky, ale to je... Je to bída, bohužel. A tím, že nemáme vlastně... Tím, že my nemáme tu vodu, tak máme jediný příjem jídla, jsou naše pole, možná ještě nějaký teda srnky, nějaká zvěř. Přichází první treby. Nejde nic. Co se dá nadělat? A Fluffy ale pěkně bojuje.
Nicméně se obávám, nevím, jestli ty záseky jsou i ve videu. Fuj, fuj, fuj. Nějak se to kouše. Ten kapče Age poslední dobou mi přijde jako zlobí. Zlobí mě to nějak, nevím proč. Jestli se tam děje v pozadí nějak moc věcí, nebo jestli po večerech ty Windowsy jsou takhle aktivní. Je tohle to prostě problém. Ten Saracen tu má na Fafio příliš dobrý jednotky. Co za Franka proti mamlukům, si říkám. To je otázka. A tím jsme se možná mohli pozastavit. Jsem Frank a je proti mě teda Saracen. Co rozjedu? Ten mamluk je v podstatě braný jako Camel. Takže nic střelecký. Leda Crosby, no. Nebo jestli nějaký síč možná, nějaký škorpy. Že blbý je, že mamluk vrhá. Ne teda úplně na dálku. Když... Možná jo, možná ten siege by k tomu asi byl jenom mango s pár škorpama, aby se musel držet zpět, tím by si člověk držel ty mamluky od knightů a když by bylo away, tak buď teda škorpy nebo rozjet Crosby. Jako jasný Crosby za Francouze, ale když není zbytí, tak není prostě zbytí. Ale myslím si, že ten Siege Workshop by to asi pořešil. Jako trojový X-meni nepřichází, bych řekl, úvahu. Takže ten mamluk má docela z životů a v podstatě by si v tomhle byli rovný. Jeden by házel sekeru, druhý tady ty velký šavle. Takže to bychom vyřešili tenhle ten matchup. Asi ten Siege by tam byl možnost. Jinak já jdu do impu, můj oponent teda zatím ne, on se dělá armor na jízdu a rychlost na jízdu, což není špatný, já jsem dokonce si řekl, že bych tu udělal slony, ale teda očekával jsem toho, chtěl jsem dělat jenom jednoho nebo dva, abych se právě ubránil těm branidlům a z nějakého důvodu léčil jenom jeden monk, pak jsem to rychle převrátil na to, aby léčili všichni, ale nestěli to. Konkvistáloři stále redí. No a u kluků je neustále teda problémem teda ten modrej, co je v impu. Rozjelo konce HCčka. Ale teď mají hodně nepříjemnou kombinaci společně. HCčka a mamluci. Tady nemůžou být žádný najti s kopíma. Což je pro nás prostě špatný. Fluffy taky míří do impu. Já smířím do impu a zelený míří do impu. To začíná být celkem bída, nic moc. Prostě skóre říká jasně, že jsme bohužel o tisícovku za nima. Dokonce modrý dělá kanon galony, to má teda jednu tady, může své volně bombardovat nějaký eko, co z vody najde. Já jsem pod těžkým raidem, musíme pochválit, samozřejmě Španěl mi dělá těžké ztráty. 22 eko ztrát už je docela znát, je to dost. Z mé strany přichází treby a nějaký sloni, tak co jiného tu dělat. Docela to i fungovalo, jsem se i docela potěšně divil. Sloni s monkama a nějaký síč. Šlo to pěkně. Jako určitě toho Španěla jsem schopný si držet od těla. Spíš se divím, že on víc nespěchal do impu. Takovouhle jakoby masu hradů. Kdyby měl imp dřív jak já, tak já to můžu rovnou položit. Ale možná usnu trošku na vavřínech tím, jak se mu tu daří proti mě. S těma konkvistadorama. No, teď se děje vlastně to, co častokrát vlastně zmiňuje i Venom, co nám radívá. A bavíme se o tom často. Bombarduje se kanon galeonama eko právě z vody, co je na souši. Ten přístav mi ještě nechali. Neuvěřitelný. Fluffy přichází se svými treby, na to ale Saracen odpovídá taky svým trebem. Teď tady vznikne treb war, ale ty mamluci jsou problém. Ten melee damage, který oni dávají, pořeší samozřejmě. Zajede si tam, stáhne se, možná se trochu vyléčí. Je pravda, a to by mě zajímalo, jestli ten monk, jestli ten Saracen... To jsem ještě nekoukal, ale možná ne, jestli máte unikátní
tech, že se, že ten monk léčí pasivně jednotky kolem sebe, pomalu, ale jakoby pasivně. To je hodně vlastně šikovná věc, možná ty Saraceny někdy zkusím takhle na tom nomádu. To mi zní jako poměrně docela silná věc. Na mé straně se daří, říkám, Španěl zaspal, není v impu a mě se daří trebušetama zlikvidovat tady ty jeho hrady. Zatím se doma bráním monkama, beru mu ty konkvistadory, ale na druhé straně nepřítel proráží. Kluci jedou oba knighty, což na ty jácečka může docela fungovat, proč ne, ale problémem bude, jakmile přejde ten Saracen. A tedy, že by nebyla energie, že by došla víra, vypadá to, že ano. Protože zde mohli přijít nějaký docela pěkný konverze. Ne, že by to samozřejmě pomohlo, ale určitě by to odvrátilo to, co se blíží. Můj tlak se teda zatím tady docela daří. Říkám, já jsem štěstí, vypadá to spíš, že ten Španěl zaspal. Jo, právě teď dělá právě ten unikátní tech, bych řekl, ten. Ten Saracen. Na Monkovi to vypadá není vidět. Ale myslím si, že udělal právě teď ten unikátní techno. Ten je pod nepříjemným tlakem. To samý vlastně Fluffy. Tady je to hodně špatný, no, kluku. Nedá se nic dělat. Říkám si, jestli se tu nezvolila špatná kompozice armád, no. Ale z začátku ten tlak byl dobrý, ale bohužel to bylo takový do ničeho, no, což se mi právě taky často stává, že jedu něco, udělám hrad, dělám si nějakou pozici a pak zjistím, že nepřítel jel docela slušně armádu a já neměl vůbec nic. Mně se teda podařilo Španěla vytlačit, ten si ale jde jako zachránit Stone Wallem a následně tím, že má ještě dvě tiska vzadu, tak je v podstatě za vodou a v pohodě. Venom píše GG, bohužel. Tolik vlastně mamluků a cček, co tu je, už kluci sami neodrazí. Já nemám nic, čím bych pomohl, sice jsem začal dělat už crossbow mini, že bych z toho začal posílat tady na druhou stranu. Protože si cítil jsem se sebejistě tím, jak jsem vytlačil Španěla a že bych toto mohl vlastně vyřešit celkem. Ale problém je zkrátka to, že parťáci mi padli. Příliš dlouho jsem se zabýval tím Španělem, když tam moc toho mi asi nešlo vymyslet. Vodu jsem neměl a taky jako horko těžko jsem přežil sám. Škoda, oponenti prostě zvolili lepší strategii, jestli říkám, že měli docela dobrý civky, jako jak to k sobě docela jakoby ladilo s tím, co zvolili za jednotky. Tak jestli možná tuhle tu kombinaci civek hrajou jakoby deal, mají to třeba už najetý, zaučený. Takže tady máme další takhle hru, bohužel. Nepovedlo se nám to úplně nejlépe, ale i takovýhle hry jsou zase. Někdy to jde nahoru, někdy dolů. Oponenti předvedli docela pěknou hru. Hlavně co se týče toho, že docela elegantně s malou investicí vyhráli tu vodu. Já jsem vodu nejel, jak říkám, kvůli tomu, abych byl schopný něco vymyslet s tím Španělem, ale stejně mi to bylo prdplatný. Já jsem pár těch lodiček možná rozjet a nebát se toho Španěla možná tolik, ale to je po bitvě každý generál, to ano. Ale musel by se to člověk vyzkoušet, aby opravdu měl v tom tu praxi, jestli by to třeba fakt nepomohlo. Zároveň jakmile jsem, no to je až vlastně teď mám teď čas, proto jsem switchoval vlastně na ty krosby, že půjdu hnedka tudy na pomoc. Španělem jsem si byl jistý, že jsem ho vytlačil, že bude nějakou chvilku to rozdejchávat a že klukům pomůžu, jenže vidíte, že prostě pozdě, neudělal bych nic. Škoda, ale myslím si, že dobrá hra, ten počáteční tak byl dobrý,
problém je prostě to, že v tom castlu se ty hrady řeší špatně. Člověk na ně nemá úplně odpověď, na ty hrady, co se postaví, proto na tom nomádu je to je tak silný. Často míváte je třeba dobrou unikátní jednotku, že zaberete si mapu hradama, jedete si unikátní jednotku, mezi tím to cpete do ekonomiky, vybumíte a tím, že i máte trochu té armády, právě díky té unikátní jednotce, kterou jste dělali, často to hodně pomáhá, no. Ale je to o tom, je to o kombinaci a bohužel chlapci tady se rozhodli oba jet Knighty, což ten Saracen, tento s těma mamlukama bohužel sežere. Ale tak chybama se člověk učí, já jsem to tam říkám taky neodehrál úplně nejlépe, ty konkvistadoři mě tam pekelně potrápili, nebyl jsem schopnej ten hrad stopnout, i když jsem se na to připravoval, ale byl jsem prostě pomalejší. Ty Knighty jsem měl, určitě dřív ten Castle Age nějak zkusit udělat, ale bez té vody jsem to prostě nevymyslel, ale určitě by se našlo dost chyb, třeba mohl jsem mít dřív víc farem, možná tady vykašlat se na ty farmy příliš brzy, brát co nejvíc toho lovu tady po mapě, abych co nejvíc urychlil právě ten uptime. Ale to se všechno musí doladit prostě časem, hraním a zkušenostmi. Tak nebo tak vám všem moc děkuju, že sledujete videa. Moc mě těší teda ty čísla, které se tam objevujou. A my se zatím tady můžeme podívat trošku na ty staty. Jako nebylo to špatný, konverze se mi tam třeba dařily, ty konkvistadoři tam nemohli dělat víc než svedli jakoby teď. Mohlo to být horší, ty moje eko ztráty, kdyby tam byly namasení konkvistadoři, jak by chtěli. Ale bohužel potkali jsme prostě oponenty, kteří věděli, co chtějí na tom nomádu. Nejde nic, i ekonomicky to koukám hodně znát. My jsme měli nejvíc takhle 28 000, 27 000 a oni 2,40, no to je obrovský rozdíl. Uptime je docela dobrý, jenom třeba krásný Castle Age, ale bohužel to nevyšlo, což je škoda, ale někdy příště prostě není každý den osvícení. Takže vám ještě jednou moc děkuju, že sledujete má videa. Příště se zase uvidíme u nějaký další hry, zatím se mějte a ať se vám daří.